Ahoj, dnes se podíváme na Canon PowerShot S200. Ten spadá do rodiny kompaktních, ale současně výkonných fotoaparátů. Pokud se podíváme hnedka na jeho základní parametry, můžeme začít u objektivu. Jak můžete vidět, objektiv má 5x optický zoom, ten je samozřejmě stabilizovaný. Začíná na příjemném širokouhlém ohnisku 24 mm, takže objektiv nebo fotoaparát se nechá použít pro snímky krajiny, pro snímky architektury, případně i pro reportáž, u které oceníte poměrně rychlé zaostřování a o co více i velmi dobrou světelnost, kdy objektiv na širokouhlém ohnisku má světelnost 2,0. Na nejdelším ohnisku pak světelnost padá k průměrným 5,9. Někde za objektivem v útlém těle fotoaparátu najdeme obrazový snímač. Ten má poměrně velkou úhlopříčku 1/1,7 palce, má rozumné rozlišení 10 megapixelů a co je u Canonu méně typické, tak se nejedná o typ CMOS, nýbrž se jedná o typ CCD. Co již je klasika, tak je, že obrazová data z snímače zpracovává obrazový procesor Digic a ten je již 5. generace. Pojďme se podívat na ergonomii fotoaparátu. Jak můžete vidět, fotoaparát je skutečně velmi kompaktní, dobře se vejde do ruky, dobře se vejde do každé kapsy. Tělo fotoaparátu je vyrobeno pravděpodobně z kombinace kovu a plastu, kdy tedy tato svrchní část je plastová, nicméně celý fotoaparát na mě působí velmi robustním, příjemným dojmem, dobře se drží a rozhodně materiály, které byly použity, nepatří úplně k nejlevnějším. Co se mi velmi líbí, tak je tento otoční volič kolem objektivu, pomocí kterého můžete rychle nastavovat, upravovat expozici, případně v některých režimech nastavovat ohnisko. K výčtu otočních voličů pak patří i standardní zadní, na který jste již u Canonu zvyklí, který je spojen rovně se čtyřsměrným tlačítkem. Na zadní straně najdeme ještě displej zhruba s 500 000 bodů. A trojici expozičních nebo trojici otočních voličů pak uzavírá kolečko, které pomocí kterého můžete nastavovat expoziční režimy. Nyní můžeme přijít rovnou k funkční výbavě. Pokud se právě zadíváme na to kolečko, tak vidíte, že tam máte možnost volby klasického čtyřlístku expozičních režimů, to je PASM. Je zde pak i pro úplné začátečníky možnost volby nebo nastavení plně automatického režimu a je zde zajímavá možnost live, na kterou se nyní podíváme. V režimu live si můžete upravovat snímek právě pomocí předního otočného voliče, takže si můžete jednoduše rychle volit, jak má snímek vypadat. Dá se říci, že si to můžete volit pomocí nastavení, které je v podstatě jasné, takže můžete ho zesvětlovat, stmavovat, můžete vybrat podání barev, jestli mají být šivé nebo naopak spíše neutrální barvy. Můžete rovněž i nastavovat teplotu barev, takže vše jednoduše a srozumitelně. Automatika pak neskýtá nic zvláštního. Režim scénických režimů nebo respektive volba scénických režimů opět nenabízí nic zvláštního, co by fotoaparátu vytkl, tak zde nenajdeme HDR režim, který už je součástí i jednodušších kompaktů a panoramatické snímky lze sice zhotovovat, nicméně můžete sestavit až v počítači. Kreativní filtry pak zase opět nic zvláštního nenabídnou, máme zde rybí oko, miniaturu, změny barev, efekt plakátu, zase efekt kamery, to, co jsme v podstatě zvyklí. Nastavení ISO lze ovládat v rozsahu 80 až po maximální hodnotu ISO 6400. Můžeme se podívat i na sériové snímání, které je možno vybrat souvislé, které je rychlejší, případně ještě souvislé se současným doostřováním. Sériové snímání pak nepatří k nejrychlejším. Pokud přepnete do manuálního režimu, tak zde právě mohu ocenit,
co se mi velmi líbí, dva otočné voliče, takže skutečně pokud byste si chtěli hrát s manuálním režimem, tak pomocí obou otočních voličů můžete velmi rychle fotoaparát nastavit. Co se mi líbí, tak je rychlost zaostřování, která je velmi pohotová. Vidíte, že i prostřední v podstatě zaostřená oblast se vám i zvětší, tak abyste měli přímou kontrolu nad fotografovanou oblastí nebo nad kvalitou zaostření. To ostření je rychlé, fotoaparát i pohotově nabíhá, pokud vám mohu ukázat, tak teď jsem jej zapnul a už vidíte, že mohu velmi rychle fotografovat. Zde je pak tlačítko, pomocí kterého můžete vybrat právě zaostřovací vzdálenost. Nechá se tam nastavit samozřejmě i rozpoznávání lidské tváře, i automatická volba. Vedle tlačítko pro záznam videa. Zde bych opět měl trochu jednu výtku, že video v rozlišení HD, kterým S200 disponuje, už patří spíše do minulosti. Spíše by se slušelo Full HD video. Makrorežim pak s tímto fotoaparátem můžete pořizovat snímky již od 3 cm. Tak. Co bych ještě rozhodně zmínil, tak zde je pak vrchní strana, která mimo tedy této plošky, kterou už asi tušíte, bude obsahovat blesk, který takto mohu vysunout, vyskočit. Tak zde je ještě zkrátka Wi-Fi, ano, tento fotoaparát nabídne Wi-Fi pro sdílení snímků nebo respektive jejich upload pomocí chytrého telefonu či tabletu do internetu. Pokud bych měl tedy závěrem shrnout, S200 sice nenabídne žádné high-tech funkce, na druhou stranu její miniaturní tělo je dobře zpracované, má poměrně rychlé reakce, dobře se ovládá a nabídne vám i rozumnou kvalitu snímků a HD videa.